Každý měsíc společně zpovídáme osobnosti fotbalové zbrojovky a tentokrát tu máme osobnosti hned tři, hráči A týmu. Pavel Drexa, Tonda Rusek a letní posila Honza Moravec. Kluci, ahoj. Čau, ahoj. Tak tři hosty máme poprvé, co točíme tento pořád. Doufám, že si moc nebudete skákat do řeči, i když teda Tonda prý moc nemluví, jsem se před chvíli dozvěděla. Je to tak? Je nemluvnej? Já jsem nemluvnej. Ty jsi nemluvnej. Jo, ty jsi nemluvnej. Takže ty mluvíš ty taky? Občas. Jo, tak jo, tak uvidíme. Hlavní téma, které teď rezonuje kolem zbrojovky, je výsledek rozlosování. Zbrojovka se vrací do ligy stylově doma proti Spartě. Tak jaký je to los? Tonda, začni. Tak já myslím, že je třeba pro mě rovnou pikantní, protože tam bude hrát můj spoluhráč, s kterým jsem hrál jakoby už od dětství, Láďa, a moc se na to těším a jenom je škoda, že nemůže dojít víc lidí. No. Ty přáteláky nikoho pořádně nebavějí a ty ostrý zápasy jsou prostě o něčem jiným, takže určitě se na to těším. Tonda už tady říkal, že hlavním lákadlem bude Láďa Krejčí, tak hned tady mám otázku od Radka. Jestli jste pořád v kontaktu a jaký vlastně to pro tebe bude zápas, jestli to třeba řešíte nějak už? No, zrovna včera jsme si psali, takže my si píšeme jako de facto po každém zápase, co odehrajeme, buď já nebo on, a jako jsme v kontaktu hodně a samozřejmě už se hecujeme před tímhle zápasem a určitě přijde i na výměnu dresu a takovýhle věcí. Mm-hmm. Tak měli bychom taky zmínit určitě na začátek nové posily. Do zbrojovky přišel stoper Jan Hlavice, který ale teď se potýká se zraněním, a do zálohy teda Honza Moravec z Karviné, stejně jako před půl rokem Pavel Drexa. Tak fungovalo tady nějaké doporučení? Hrálo to roli? Jo, tak volali jsme si s Drexičem. Samozřejmě jsem se ptal, jak to tady ve zbrojovce chodí, a řekl mi jenom samou chválu na zbrojovku, takže nebylo o čem. Otázka od Pepi z Lanžhota. Honzo, viděl jsem na YouTube nějaké tvoje góly měsíce nebo roku v Bohemce. Jak je možné, že si dal tak málo gólů a všechny tak hezké? No, to nevím, no. Jako moc, je pravda, že moc těch gólů nedávám, no. Kolik jich máš? Osm. No, na ty starty je to špatný, jako špatná statistika, ale na některý jsem jako nahrával tohleto, tak snad třeba teďka ve zbrojovce to bude lepší. Takže máme se těšit na krásné góly. No. I když možná třeba jeden jenom za sezónu. Budu se snažit co nejvíc, no, uvidíme, jak to půjde. Tak panoušek Petr z Židlochovic se ptá, jestli vám nebude chybět Pavel Eismann. Nemyslím teď na hřišti, ale hlavně v kabině. Tak, Pavle. Jednoznačně, už jsem to někde říkal, prostě. No, jestli byl super parťák a my se toho zažili spolu strašně moc, jako ať už tady nebo v Karviné, a kdykoliv na něho byl spolech, a byl to prostě super profík. A my jsme se bavili o tom spolu, jestli ještě, já jsem se ho ptal, jestli ještě nechce pokračovat, jestli to ještě nechce natáhnout, ale už se prostě rozhodli jít jinou cestou, takže nedá se nic dělat. No. Hmm. Tondo, jak ty jsi vnímal možná za tu mladší generaci v kabině? No, tak já už jsem to taky říkal v nějakém rozhovoru, protože jsem si to nedokázal moc představit, že dojdem teďka na tu přípravu a on už tady nebude, a je to taková nepříjemná změna, jako myslím si, že jako tady hodně přirostl jakoby k té zbrojovce, i když tady jako úplně extra dlouho nebyl, ale myslím si, že ho tady měli všichni rádi. Hmm. No, ono se teď mluvilo i o tvým odchodu a fanoušek Renda z Brna se ptá, není pro hráče někdy už únavné neustále čelit dotazům na případný odchod, pokud se někde vyrojí nějaká informace? Naposledy už to týdny čteme o tobě a o Baníku. Tak já si to jako takhle nepřipouštím, já to nechávám vyloženě na agentuře, která mě zastupuje společně s klubem, a já se snažím na tréninku v zápasech furt naplno jet a hlavně abych byl prospěšný týmu, aby se nám dařilo, a samozřejmě, když se mě někdo zeptá, tak slušně odpovím, ale takhle nějak si to nepřipouštím. Hmm. Tomáš z Bystrce píše, Tondo, nikam nechoď, v Brně tě mají rádi a navíc pro tebe posílají helikoptéru. No, tak tady bude asi o to, jak jsme s Pachlim maturovali, a jakoby my jsme měli maturitu asi nějak kolem třetí hodiny nám končila, hráli jsme tady zápas v 6 hodin s Duklou a vlastně jediná možnost, jak jsme se sem mohli dostat, bylo, že nám tady jako sednali helikoptéru, která pro nás přiletěla před školu de facto, a tak asi takhle si to ti lidi pamatují, ale jinak si toho samozřejmě vážu, že mě tady lidi mají rádi, a já to tady mám taky rád, zbrojovku. Pavle, jak zvládáš v tvém věku hrát všechno a u toho ještě tak řvát? Já jsem o 2 roky mladší a zvládnu stěží jen to řvaní, píše Pardal z Ivančic. Co, já na nikoho neřvu. Já si to tak vypadá. To není pravda, určitě ne. Já na nikoho neřvu. Trošku. Občas. Občas.
když se mi něco nelíbí, tak občas zařvu, ale já myslím, že to bylo málo. Tondo, taky to tak vidíš? Řve nebo neřve? No tak třeba včera. Včera tam měl jeden. Jeden tam měl takový ostrý rozhovor na konci. Včera měl nervy trošku na konci. Včera už toho trošku buchl. Tak maličko občas, no, ale to jenom, když ten hrnec přeteče. Jo, jo. No, vy zmiňujete včerejší zápas s Líšní, my točíme ve čtvrtek. Tak jaký vlastně vůbec máte dojem teď z toho týmu před startem sezóny? Ty výsledky v přípravě jsou půl na půl, ale samozřejmě je to jenom příprava. No, tak ono je to těžký hodnotit, jako my jsme v nějaké unavě. Nějak jako by se spíš připravili na tu sezónu, než na ty zápasy, takže... Já myslím, že ty přípravní zápasy a ta samotná liga jako úplně něco jiného, takže trošku jako bezpředmětně to hodnotit. No. Cítíte ten nedostatek odpočinku? Já bych ani neřekl, jako, já to na sobě jako, já cítím akorát únavu z těch tréninků, jako teďka co je, ale nemyslím si, že ta minulá sezóna jakoby bude mít nějaký vliv jako na tu následující. Ten odpočinek byl, já nevím, měli jsme 14 dní volno, takže je to jak po každé jiné sezóně. Já myslím, že to je celkem jedno. Teď k tomu nepřidává určitě i to počasí, je to náročné, že se to tak asi sešlo. Intenzivní tréninky a to hrozný vedro. No tak já třeba osobně tohle úplně nesnáším, špatně se mi v tom běhá, ale musím, pro oba týmy je to vždycky stejný a musíte jedna morálno. Co se dá proti tomu dělat? Asi nic. Schovat se do stínu. To neúplně vždycky jde. Ale tady na té dvojce, tam jsou vysoké stromy a tam, když běháme, tak tam máme takový úsek, kde se dá schovat jako do toho stínu, takže tam je to dobrý. Jo. Takže aspoň něco. Já tam mám takový svůj plácek. No, teď bych řekla, že máme za sebou takovou tu povinnou část o fotbale, ale přišly i, řekněme, volnočasové otázky, tak půjdeme na ně. Tondo si svobodný, ptá se Petra z Jundrova. Ne, mám přítelkyni už 3 roky. Takže Petra má smůlu. Další faninku zajímá, kdo je v kabině největší modeman, kdo je nejtiší a kdo naopak největší vtipálek. Romana z Brna. Tak největší modeman. To je Vaňous, 100%. Vaňous. Jo, ten si na tom zakládá. Ten 100%. Ten. A kdo je takový opak? Opak? Já nevím, koho natřem. Já to teprve poznávám, takže moc nevím, nechám to na klukách teda. Tak ty jsi kdo právě tam... takovej ten jakoby pozorovatel zvenčí. No, já to pozoruju, ale ještě jsem tady týden, takže... Ještě jsi neudělal názor. Ještě ne. Ne. Když tady budu příště, tak vám řeknu. No, sedlo Barry. Sedlo Barry. Či to tak má jako na parku. Takže... Jo, tak bych to řekl. Jo. Tak tam měl ještě jedno typa, ale to radši. Tak kdo je nejtiší? Nejtiší? To by... Floďa. Tady taky přijde. Je to brankář, no. Ten je obrovský teda. Tady je schoda. A kdo největší vtipálek? Šuri umí být šikovný. Šuri si dá záležet jako. Šuri to má rád, to je borec. Další otázka od Romana na Honzu. Jak se ti líbí Brno? Už jsi stihl prohlídku? Jako Brno se mi vždycky líbilo město. Prohlídku jsem ještě jako moc nestihl, ale jezdíme teďka s manželkou, objíždíme tady Brno, hledáme si nějaký byt, nějaký zázemí, takže tak nějak okoukávám. No. Prohlíží byty, no. Co byste mu doporučili z Brna vidět? Ten Spielberg, ne? Tady je zajímavý se tam podívat. Jo, ale to se vám moc nechoďte do kopce. Do kopce? Tam to nepůjdu. A já jsem byl jednou na přehradě a musím říct, že tam je taky hezký. Tam jo, jako, že okolo, tak to bylo, tam je to jo. Super, jako, tam se mi taky líbilo. Borci, jak je to po špíle? Máte pořadník na sprchu, losujete, bojujete, nebo to necháte náhodě, když jste hráli třeba někde na horším stadionu, kde jich nebylo moc, těch sprch? Tak jak to probíhá po zápase? Tak tam se vždycky tak jako vystřídáme většinou, si myslím, ne? Nežene se tam někdo první z vás? Ne, to ne. Tak jsou hráči, kteří dojdou ze zápasu, jen ze slečou dresa hned valijou a někteří tam ještě sedí, ještě kecají, takže jako... Ona se to rozprostře, jakoby, že by byl nějaký boj o sprchy, se nic jako nedá. Tondo, budeš po konci kariéry hrát za Troskotovice, či Rafan? Tyjo, tak nad tím jsem nepřemýšlel, ale... A tak asi určitě jo, že jo. To je nějaká výzka, z které pocházíš přímo? Jo, tam... Tam jakoby bydlí moje rodiče a jako tam pocházím, no. Pavle, nemrzí tě, že se ti narodilo dítě zrovna v přípravě, kdy není moc prostoru na oslavu? Další fanoušek se ptá. Samozřejmě gratulujeme. Jo, děkuju moc krát. A já jsem si čas našel.
takže bude zdravý. Jo, takhle to uzavřeme. Dělal jsem pro to maximum. Tak to je dobře, to samozřejmě zdraví především. A když jsme teda u těch oslav, tak ještě jsem neměla možnost vlastně se vás zeptat, jak proběhly oslavy na počest postupu, protože nerozhodlo se sice na hřišti, ale od stolu, takže ta euforie úplně taková tam nebyla. Ale mě to strašně mrzelo, fakt jako když to srovnám, já jsem zažil postup jako s Karvinou a potom jsem zažil postup jako tady a ten prostě na tom hřišti a s těma lidma je to prostě úplně někde jinde, no, jako je to strašná škoda, jestli to nepovedlo uznávat jakoby dřív, aby ty lidi si to užili a bylo by to takový větší a byl by to určitě větší zážitek. Takhle jsme si sedli s vedením a prostě se všema jakože z klubu, ale není to taková ta euforie, jak když se to prostě zvládne na tom hřišti. No. Pavle, ty jsi ve studiu Flinta už podruhé za půl roku, znamená to, že už patříš mezi zbrojovácké hvězdy, protože to se myslím nikomu nepovedlo. Ptá se fanoušek Lukáš, já to potvrdím, to se ještě nikomu nepovedlo. Já nevím, co tady dělám. Mě řekli, že tady mám být, tak jsem tady přišel a jsem tady, ale proč asi rád, to nechám? Že? Jo, 100%. Jo. Tak ale my jsme se tady před tím půl rokem bavili, vlastně když jsi tady byl nováček, jak to třeba bude fungovat a tak dál, tak nakonec si to sedlo dobře. Souhlasíš? Jo, jednoznačně. Tak co jsem říkal, že jsem doufal, že jsem sem přišel sice do druhé ligy, ale že to bude jenom na krátkou dobu a to se povedlo. A já doufám, že prostě teďka v téhle sezóně to navážím a že se v pohodě zachráníme a že to Brno se bude prostě směřovat, aby prostě bylo každý ročník byl prostě v pohodě a lidi sem chodili rádi. No, cíl ve druhé lize byl jednoznačně postup, ale jaký je vlastně cíl teď v první lize? Abyste se vyhli boji o záchranu, anebo míříte výš? Tak já myslím, že asi ten první cíl pro nás asi bude se hlavně zachránit. No. A pak jako asi si můžem jakoby klát další cíle, ale myslím, že ten prvotní náš bude asi se zachránit. Jednoznačně, jakoby fakt ten rozdíl mezi tou první a druhou ligou je prostě obrovský a my si od prvního kola musíme snažit o to, aby jsme nahráli co nejvíc bodů, aby jsme byli co nejrychleji v pohodě a vždycky ten cíl prostě pro toho nováčka je se zachránit a potom se uvidí dál. Jak říkají kluci, no. Myslím, že ta záchrana bude nejlepší. Tak Honza nám to uzavřel. Záchrana bude. Záchrana bude. To je krásný závěr. Kluci, já vám moc krát děkuju, že jste si udělali čas. Mějte se hezky, hodně zdraví. Žádná zranění v nové sezóně. A ať ta záchrana bude teda. Jo, bude. Díky.